školním, základním, středním, vyšším odborném a jiném vzdělávání, školský zákon. Tak, kolegyně, kolegové, já prosím o 3 minuty strpení, přeruším jednání sněmovny na 3 minuty a poradíme se s paní ministryní, jak dál. Tak, dobré odpoledne, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, členové vlády. Technická přestávka skončila. Požádám sněmovnu o klid a budeme pokračovat. A dalším bodem našeho programu je už prvé čtení zákonů, a to je návrh poslanců Václava Klause, Petra Fialy, Zbyňka Stanjury a dalších na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 561 z roku 2004 sbírky o předškolním, základním, středním, vyšším odborném a jiném vzdělávání, školský zákon ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 61. Jsme v prvém čtení, takže stanovisko vlády jsme obdrželi jako sněmovní tisk 61/1. Požádám zástupce navrhovatelů, a to pana poslance Václava Klause, aby zaujal místo u stolku zpravodajů. Požádám také o to, aby u stolku zpravodajů zaujal své místo pan poslanec Lukáš Bartoň. A až se sněmovna uklidní a bude dostatečně důstojné prostředí pro projednání dalšího bodu programu, tak hned panu poslanci Václavu Klausovi slovo udělím. Rozpustíme hloučky. Prosím, usaďte se na svá místa, kdo chce diskutovat něco jiného, jistě velmi důležitého, tak nechť své diskuze přenese do předsálí. Myslím, že pan Václav Klaus jako zástupce navrhovatelů má slovo. Prosím, pane poslanče. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji předsedajícímu za slovo a dovolte, abych vás seznámil s touto novelou zákona. Je to číslo 61 čtení. Je to můj první novela zákona, kterou předkládám, takže stejně jako když jde autoškola, tak bych poprosil o jistou schovývavost a mým troubení a vůčení a takovou schovývavost, až to budu obhajovat. A tím bych ukončil bonmoty a věnoval bych se meritu věci. Až do roku 2003 jsme neměli žádný školský zákon a naše školy celkem úspěšně fungovaly. Ředitelé vydávali vysvědčení, děti chodili do školy, a tak dále, a tak dále. Poté byl většinou jednoho hlasu, nechci říkat koho, přijat školský zákon. Nyní máme už 300 stran a každý rok a každé volební období přibývají další desítky a desítky stran, paragrafů a podobně. Z toho vzniká obrovská byrokracie pro školy, protože z každého paragrafu vzniká vyhláška, metodický pokyn a tak dále a tak dále a dopadá to na lidi v terénu. Mým cílem je řadu těchto věcí ze školského zákona odstranit a řadu těch novinek, které tam přišly v posledním volebním období. Toto, co dneska tady vám představím, je jedna z nich a týká se mateřských školek. České mateřské školy stále ještě požívají... Vám rozumím, pane poslanče. Znovu požádám sněmovnu o klid. Víte, nejsložitější projednávání zákonů se vždycky týká školství, protože každý z nás chodil do školy. Dopravy, protože chodíme minimálně pěšky po silnici, když nejezdíme, to je také složité, a potom ještě zdravotnictví, protože vždycky nám někdo něco chybí. Ale právě proto si myslím, že je důležité dávat pozor na přednes navrhovatele. Prosím, pokračujte. Děkuji, tomu rozumím, já zase jsem 20 let stál před katedrou, tak na takový šum ve třídě jsem trošku citlivější než jiní, tak se omlouvám za přerušení. České školky patřily
vždycky ke špičce světové, české, a patří dosud. Máme vynikající metodiku, tradici, vybavení a velice vzdělaný a kvalitní personál. Mám pocit, že ta novela, která prošla v minulém funkční období, dokáže tuto naši přednost nabourat, a proto jsem podal vlastní novelu, která ruší některé části školského zákona. Konkrétně se jedná o tři věci. Za prvé, je to povinnost obcí přijímat dvouleté děti do školek a zajištění téhož a mateřských školek, to je jedna část. Za druhé, je to vůbec samotná instituce povinné mateřské školky pro předškoláky. A za třetí, je to věc týkající se školky zadarmo v posledním roce předškolního vzdělávání. Já jsem bytostně přesvědčen a zkusím obhájit o všech třech těchto věcech, že mají smysl zrušit. Nebudu zastírat, že jsem se snažil s většinou z vás mluvit, že politická podpora se liší. U těch dvouletých dětí je poměrně široká, nebo to, aspoň to tak vnímám. U té povinné školky to trošku slábne a ta třetí část jistě dojde k pozměňovacím návrhům, které samozřejmě projednáme, a osobně budu rád, když projde jakákoliv část této novely. Čili první věc, jsou děti dvouleté povinně ve školkách. Když se na to podíváme tím logickým prizmatem, řeknu úvodem jednu věc. Tahle moje novela nezakazuje nikomu, aby přijímal dítě mladší 3 let do školky. Protože máme malé obce, kde mají málo dětí, někomu je 2 3/4 nebo 2,5, chodí tam na dopoledne 2 dny v týdnu, super. Tahle ta novela jaksi ruší tu obligatornost, že obce to musí zajistit, školka to musí přijmout. Když se na to podíváme z hlediska dětí, tady je stanovisko jasné. Všichni relevantní dětští psychologové, všichni zkušení učitelé mateřských škol, lékaři, všichni vám řeknou, že kolektivní vzdělávání dlouhodobé je vhodné pro děti zralé předškolní docházky. V závěru své řeči ocituju některé kapacity nebo stanoviska, které to potvrzují, ale každý z vás, kdo máte malé dítě, asi se mnou budete souhlasit, že zájem dětí je jednoznačný, aby v vatolecím věku byl ideálně s maminkou, s babičkou, v nějakém kolektivním zařízení jenom krátkodobě, čili z hlediska dvouletých dětí je to jasné. Z hlediska mateřských školek si uvědomme, že se jedná o předškolní vzdělávání. Mateřské školky tuhle snahu implementovat tam dvouleté děti silně odmítají, protože ty paní učitelky nechtěly být chůvami. Kdyby chtěly být chůvami, studují něco jiného. Oni chtějí být učitelkami, chtějí se věnovat předškolnímu vzdělávání dětí. Když do skupiny 4-5letých dětí vrhneme 1-2leté, 3-4, 90% energie paní učitelky bude směřováno na toho malého drobečka, které ještě nezralé vůbec tam být, včetně všech hygienických a sociálních a dalších věcí, a celá kvalita předškolního vzdělávání České republiky půjde do háje, když to řeknu lidově. Nebál bych se použít slova věková inkluze v této věci. A pak je tady třetí faktor, to jsou obce. Obce mají povinnost toto zajistit, a jednoduchou matematikou spočteme, že může dojít k nárůstu až o 1/4 finančních prostředků, které by ty obce museli vynaložit, když místo 3 až 6leté děti by museli se postarat o 2 až 6leté děti. To není velice složitá matematika. Pro 10 000 město, to znamená postavit novou školku navíc a podobně, je to v řádech miliard korun, a taky Svaz měst a obcí a další instituce se zuřivě brání a podporují tuto moji novelu. Zmíním v této věci i to, že Česká republika za spoustu peněz umožňuje rodičům až do 4 let věku rodičovskou dovolenou placenou. Zmíním v této věci pro takové ty evropské nadšence, že jenom 3 evropské země mají obligatorně zajištěný místa pro děti mladší 3 let ve školkách. Jenom 3. Je to Dánsko, Finsko a Belgie. Všechny ostatní mají 3 roky a výše, nebo to garantováno nemají. Takže to je ta část týkající těch dvouletých dětí, čili za prvé jménem těch drobečků malých
kterým bude lépe u maminky, jménem paní učitelek ze školek, jménem drtivé většiny obcí České republiky vás žádám, abyste tohle podpořili, propustili do druhého čtení a zrušili obligatornost takového toho ideologického opatření, které bylo přijato z nějakých sociálních a nevím jakých dalších důvodů, přehodit nějaký problém, který existuje, na učitelky v mateřských školkách. Tak to je ten první část té novely. Druhá část je povinná školka. Tady si řekněme, že přes 90% dětí stejně do školky chodilo, asi i všechny vaše, čili tahle ta úprava, která byla přijata, se týkala poměrně mizivého počtu dětí. Došlo víceméně k rozšíření povinné školní docházky o další rok, což není málo, čili už je to od 5 do 15 let, nebo spíše od 5 do 26 let, vzhledem k masovému vyššímu vzdělávání v České republice, což je neustálé prodlužování toho školského systému. Ten zákon byl dílem přijat tehdy kvůli jakémusi tlaku protidiskriminačních blablabla opatření, což je pravda. Spousta dětí ze sociálně slabších rodin tam nechodila, ale ona nechodí často ani do školy. Ona teďka nechodí ani do té školky, když je povinná. Máme spousty případů, že do školy chodí ten slavný asistent, takže je tam zapisuje a dítko tam nechodí. Čili jestli chceme řešit zrovna problematiku nějakých menšin nebo sociálně slabších rodin, tak to řešme, ale nikoli prostřednictvím školského zákona. Jo? To podle mě do toho nepatří. Má to totiž i oběti. Oběti je zaprvé další byrokracie, která ve školkách panuje, omluvenky, organizace vůbec toho dne, poslanci se tím zabývají, jo, prostě přináší to spoustu nákladů a ten přínos je velká otázka. My nemáme žádné zvýšení kvality našich frňáčků nebo páťáků, prostě lepší výkon vzdělávací soustavy. Je to čistě opatření, které lidi k něčemu nutí, aniž tam máme nějaké větší plus. Řekněme si dva typy rodičů, které to může velikým způsobem otravovat. Za prvé, řekněme, rodiny sociálně nesilné, které bydlí daleko od střediskové obce, někde za lesem. Maminka je sama doma, má dvouletý dítě malinký a má teda tohleto pětiletý, mají tam hospodářství nebo kýho čerta, nevím. A tatínek v 6 ráno jediným autem jede do práce. Tak tohle je třeba rodina, kde ty děti jsou normálně doma a jdou až fakt do školy v 6 letech, ale podle této novely ta fadí teda musí říct dovidět ty děti a přes les jedné z dostřediskové ovce, aby dítě splnilo povinnou předškolní docházku. Ještě většinou jede školní autobus nějaký, no ale ten je tam odveze a zpátky jede ve 2, takže pak tam vloumá v dostřediskové ovci s tím dvouletým. Jako jsou i takovéhle případy, jo, prostě lidi, kterým komplikujeme život a proč. No a pak jsou lidi, řekněme zase sociálně silní, kteří třeba cestují, nebo já nevím, k nám do školy chodil Karel Gott, no tak představa, že by jeli, když těm holčičce bude 5 let, někam do ciziny nebo na hory a tam trávili hezký chvíle, než ještě dítě půjde do školy. Jo, je spousta lidí, kteří pracují, jsou v cizině a vy jim vlastně dáte tu nutnost, že už je povinná škola od 5, o rok jim to posunete, komplikuje jim to život, komplikuje jim to rodinný život a otázka je proč. Ta kvalita vzdělávání se tím nějak nezvýšila na tom výstupu, který máme. Takže to je ta druhá část týkající se povinné školky. Třetí část je to placení, tak já nechci, v roce ještě daleko, tady ta podpora byla nejmenší, když jsem o tom mluvil, ale uvědomme si, že máme bezplatné vzdělávání, v tom jsme všichni zajedno, státní školy zadarmo, ale nemáme bezplatné školky. Jo, nemáme bezplatné předškolní vzdělávání. Když se to zavedlo, já si dobře pamatuju, že mám 4 děti, tak tomu nejstaršímu bylo akorát 5 a holčičce bylo 3,5, takže za vodíčka jsme platit přestali a kačence se to zvýšilo asi o 200 korun ten poplatek. Jo? Takže prostě to stejně zaplatí ty 3letý, 4letý, nebo to zaplatí ty ovce, nebo to zaplatíte vy jako daňoví poplatníci. Ono není nic zadarmo, je to miliarda korun, která je v tom systému, ty školky vy je dokázali využít a tak dále a tak dále. Takže to je věc týkající se jako toho financování. Zmíním už tady na závěr jenom nějaká podpůrná stanoviska. Takže tady naházel. Tak, za prvé,
musím zmínit, navržená úprava, jako ta moje, je slučitelná s právem Evropské unie. To je důležité. Vyjádření České školní inspekce. Začlenění dvouletých dětí do předškolního vzdělávání nepodporují podmínky, ve které se většina škol nachází. Heterogenní třídy mateřských škol vykazují problematické materiální vybavení, které klade vysoké nároky na zajištění bezpečnosti i kvality vzdělávání dvouletých dětí. Pedagogové nejsou a nejsou metodicky připraveni. Stanovisko Rada města Brna, stanovisko Sdružení města obcí podporující, stanovisko města obcí Plzeňského kraje, petice 15 000 učitelek mateřských škol a tak dále a tak dále. Asi vás nebudu zdržovat, když tak ještě v té diskuzi se budeme navzájem tady umlacovat argumenty a počty řada školských asociací, takže zkrátka je to věc, která zasluhuje vaší pozornosti, je vhodná k opravě, je vhodná k zjednodušení školského systému. To je asi ode mě na úvod všechno. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Václavu Klausovi a požádám zpravodaje pro prvé čtení pana poslance Lukáše Bartoně, aby přednese svou zpravodajskou zprávu. Prosím, pane zpravodaji, máte slovo. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, předložená úprava řeší vlastně tři oblasti. První je povinná předškolní docházka, jak už bylo řečeno, druhá je povinnost školek přijímat dvouleté děti a třetí je úplata za poskytování nepovinného předškolního vzdělávání. Všechny tyto tři body vzbudily velkou diskuzi. Vláda projednala tento návrh a zaujala stanovisko nesouhlasné. Zatímco první dva body, tedy zrušení paragrafu 34, je návrat do původního stavu, tak bezúplatnost je teda úplata za poskytování nepovinného předškolního vzdělávání, je přidání něčeho navíc. Toť za mě vše, vidím, že je přihlášeno mnoho lidí do rozpravy. Tak děkuji, pane zpravodaji. A můžu tedy otevřít obecnou rozpravu. Jako první se hlásí paní poslankyně Tereza Hyťhová. A tak paní poslankyně, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážené dámy a pánové, situace, která se po zavedení povinného posledního roku předškolní výchovy vyvinula v oblasti administrativní náročnosti, je naprosto neúnosná. Dříve využívalo poslední rok před školou služby mateřské školy více než 90% rodičů. Využívali to komfortně, podle potřeby, někdy všech 5 dnů v týdnu. Jindy dali některý den děti k babičce nebo zvolili jiný rodinný program. Dnes probíhá administrativa mezi rodiči a mateřskou školou. Řeší se omlouvání a pedagogickým pracovníkům přibyly administrativní povinnosti. Samozřejmě nelze zpochybnit význam předškolního vzdělávání. Z předchozí praxe je však zřejmé, že si to uvědomuje drtivá většina rodičů. V případech, kdy dojde k situaci, že dítě není zralé v 6 letech na nástup do základní školy, existuje dnes systém přípravných tříd na základních školách, kde mohou tento handicap dohnat. Z výše uvedených důvodů je také zřejmé, že zavedení povinného posledního roku mateřské školy by bylo zbytečné a snížilo to komfort spolupráce mezi rodiči a mateřskou školou. Druhým problémem je zavedení obligatorní, tedy zákonné, povinnosti pro mateřské školy přijímat děti od 2 let věku. Zde je třeba říct, že naprosto nespochybňuji toto řešení v případě, kdy to zváží zřizovatelé mateřských škol na základě nízkých podmínek a zájmu rodičů. Je ale sporné tuto povinnost zavést ze zákona, neboť přináší zásadní změnu do práce mateřských škol. Dvouleté dítě vyžaduje nikoliv předškolní vzdělávání, ale péči. Je to skupina dětí, která bude vyžadovat plošně stavební a technické úpravy v mateřských školách, oddělené vybavení vhodné pro děti už od dvou let věku a bude to znamenat změnu v personálním zajištění práce mateřských škol. Je tady otázka, proč tuto věc ukládat plošně a nenechat to na rozhodnutí
zřizovatelů, především obcí a měst, které vychází z konkrétních podmínek. Já jinak vycházím také ze své vlastní zkušenosti, jelikož jsem sama v rámci praxe učila v mateřské škole i na základní škole, takže opravdu vím, o čem mluvím. Děkuji. Děkuji paní poslankyně Tereze Hyťhové. Nyní se slovo ujme pan poslanec Martin Baxa, připraví se paní poslankyně Majerová. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji. Vážený pane předsedající, milé kolegyně, milí kolegové, chtěl bych z tohoto místa jednoznačně podpořit návrh novely školského zákona, který předložila skupina poslanců Občanské demokratické strany a který se týká především předškolního vzdělávání. Začnu s povinným posledním rokem školky. To byl experiment, který se podle našeho očekávání neosvědčil a už teď je čas vrátit zákonnou úpravu zpět k normálu. Zkušenosti s fungováním této úpravy především dokazují, že se minul svým cílem. Zavedení této povinnosti přineslo rodičům i školkám jen zbytečný nárůst administrativy, který na straně pracovníků školek samozřejmě jde na úkor pedagogické činnosti, která má být a je základem a podstatou celého školského systému. Navíc je i principiálně nepřijatelné, aby byly z důvodu, že určitá menší část dětí není připravena na vstup do školy, v uvozovkách potrestány plošně všechny ty děti a jejich rodiče, které naopak se vstupem do školy problém nemají. A to nemluvím o svobodě volby rodičů rozhodnout o způsobu předškolní výchovy svých dětí. Namísto účinné individuální pomoci dětem, které potřebují speciální podporu v přípravě na povinnou školní docházku, bylo tedy zvoleno plošné rádoby řešení, které by mělo být jednoznačně zrušeno. A nyní bych se rád vyjádřil k povinnosti školek přijímat již dvouleté děti. Samozřejmě chápu, že pro některé rodiny a rodiče může představovat zásadní problém skloubení výchovy dětí a nástupu do práce, a to především z ekonomických důvodů. To nikdo nespochybňuje. Tento problém ale podle našeho názoru nelze řešit zbrkle, jediným škrtnutím zákonodárcova pera, jak to udělala minulá novela školského zákona. Není možné přijímat zákony způsobem, kdy si nad problémem jen umyjeme ruce a už nás nezajímá, jak nová norma dopadne na reálný život v naší zemi, což se v tomto případě bohužel stalo. Svůj názor bych chtěl jako poslanec zvolený za Plzeňský kraj podložit i stanoviskem Sdružení města obcí Plzeňského kraje, které sdružuje bezmála 190 obcí našeho regionu. Stanovisko samospráv je v tomto ohledu jednoznačné. Obce podporují zrušení povinnosti, protože tato změna nebyla připravena. Minulá vládní koalice nemyslela na to, že školky nejsou na tuto změnu připravené a obce logicky nemohou v tak rychlém termínu přizpůsobit svá zařízení na vstup dvouletých dětí, které mají logicky jiné potřeby než děti starší. Obce navíc na řešení tohoto problému nedostaly žádné mimořádné prostředky od státu a opět se na ně hrnou nové povinnosti, aniž by se v pražském parlamentu přemýšlelo, jak se to v praxi ve všech koutech naší země udělá. Zdůraznit bych také chtěl fakt, že navrhované řešení považuji za ideální i v tom, že sice ruší povinnost školek dvouleté děti přijímat, ale zároveň možnost docházky těchto dětí nadále umožňuje. Návrh proto podpořím a chci jen apelovat, abychom se brzy věnovali otázce péče o dvouleté děti a zlepšili se například podmínky dětských skupin. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Baxovi a ještě než udělím slovo paní poslankyni Majerové, přečtu došlé omluvy předsedy poslanecké sněmovny, a to pana poslance Pavla Pustějovského a paní poslankyně Margity Balaštíkové, kteří se omlouvají od 18.15. Prosím nyní paní poslankyni Majerovou a připraví se pan poslanec Jiří Mihola. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji. Hezké odpoledne, vážené dámy a pánové. Já bych ráda k tomuto zákonu, k této změně, která vzbuzuje širokou pozornost veřejnosti,
řekla něco ze své samotné osobní zkušenosti. Za poslední měsíc jsem nebyla oslovována častěji kvůli čemukoliv, co je tady projednáváno, jako právě kvůli povinnosti přijímat dvouleté děti. Za uplynulých 14 dní jsem se setkala s několika učitelkami a ředitelkami mateřských školek a v minulém týdnu, který byl poslanecký, jsem přijala skupinu paní ředitelek mateřských školek u nás v Olomouci, které mne poprosili, abych jejich stanovisko tady tlumočila a já bych tak pak k tomu něco dodala ještě vlastními slovy. Takže u nás v Olomouckém kraji je Moravský spolek předškolní výchovy a stanovisko tohoto Moravského spolku předškolní výchovy ke změnám školského zákona je takový, že žádají o zachování věty v paragrafu 34 odstavce 1. ve znění. Předškolní vzdělávání se organizuje pro děti ve věku zpravidla od 3 do 6 let, nejdříve však pro děti od 2 let. A dále navrhujeme, aby v případě potřeby bylo možné vytvořit dětské skupiny jako součást příspěvkové organizace dle potřeb a možnosti zřizovatele. Prioritou tohoto návrhu je zachovat předškolní vzdělávání pro děti od tří let dále a zajistit péči o děti dvouleté, zdůrazňujeme rozdíl mezi péčí a předškolním vzděláváním. A teď bych tomu ráda toť jejich stanovisko, ke kterému bych ráda ještě svými slovy něco řekla. Poté, co jsem si s nimi povídala a opravdu jsem mluvila nejen s ředitelkami větších školek, což jsou třeba v Olomouci, ale i školek, které jsou na vesnicích a dnes jsem měla před jednáním sněmovny schůzku s paní ředitelkou školky tady na Praze 2, takže jsou to rozdílná zařízení, které mají různé nároky. Nicméně všichni se shodují a každý, kdo rozumí trochu dětské psychologii, tak opravdu ví, že slučitelnost dvouletých dětí s dětmi, které mají jakýmkoliv způsobem se vzdělávat předškolně, ať už je to slučitelnost mentality těch dětí nebo i jejich motorických schopností a možností, je prostě naprosto nemožná v těch třídách a rozhodně to nevyřeší nějaké přepažování. Tady jde opravdu o to, že ty školky už teď čelí velice často problémům, aby dodržovali standardy toho, jak jsou vybaveny, aby to opravdu vyhovovalo dětem v rozmezí 3 až 6 let. A my do toho chceme povinně přikázat školkám, aby přijímali dvouleté děti, které jednak předškolní vzdělávání nepotřebují, tyto děti potřebují péči, ale hlavně tyto děti potřebují péči od osob, které jsou k tomu kvalifikované, to znamená zdravotníci, ne paní učitelky. Všichni víme, že děti do 3 let vytváří svoji osobnost. Samozřejmě do 3 let to dítě funguje v nejlepším případě z mého pohledu s matkou. Chápu případy, že dítě musí nějakým způsobem, že jsou případy, kdy matka musí jít pracovat a potřebuje dítě zabezpečit. Nicméně je naprosto neslučitelné, aby tyto děti byly jenom pro dodržení počtu povinně dosazovány do mateřských školek. Jak už jsem zmínila, ty problémy toho rozdílu nejsou mentální jen a motorické. Dalším problémem jsou bezpečnostní limity, odlišné hygienické požadavky, ty děti mají úplně jiné nároky, na jinou skladbu jídelníčku, bezpečnostního režimu, problém s hračkami a obecným přístupem, polední odpočinek. Když jsme si povídali třeba o vycházkách, tak vy všichni asi víte, jak je v současnosti školka nastavená. Jedna paní učitelka přijde na ráno, zhruba na 7. hodinu, někde to mívají i dřív,
zhruba na 7. hodinu, kdy kolem poledne ji vystřídá druhá paní učitelka. Společně tam jsou na oběd a potom druhá paní učitelka má odpolední. A představte si, že každá ta paní učitelka má 20 a více dětí a je na ně sama. Jak by s těmi dětmi, kdyby tam měla děti 2 leté, mohla vůbec jít na vycházku? Než oblečete skupinku 2letých dětí a potom necháte tu další 3 až 6 se obléct, tak máte minimálně 30 minut za sebou. A po pár metrech se vám 2leté děti unaví a vy je nemáte komu svěřit, protože jste tam na to sama. A těch případů a těch komplikací toho, proč 2leté děti ve školce nemají co dělat, je opravdu daleko víc. Možná mnozí z vás četli knížku od Fulguma Vše, co jsem se musel vědět, jsem se naučil v mateřské školce. A tak to je. Mateřská školka má vzdělávat. Tak prosím, dopřejme mateřské školce a paním učitelkám, aby to vzdělávání dětem dopřáli. Protože potom tady stojíme před tím, jestli je priorita mateřské školky přebalovat, anebo připravovat děti před nástupem do školy. Děkuji. Ano, děkuji paní poslankyni Majerové. Nyní vystoupí pan poslanec Jiří Mihola, připraví se pan poslanec Jan Bauer. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, povinnost přijímat 2leté děti do mateřských škol se dostala do školského zákona nikoli po koaliční dohodě, jak by se mohlo zdát, že se tady odkazuje na minulé volební období. Bylo to prostřednictvím pozměňujícího návrhu a bylo by možná zajímavé se podívat, kdo vlastně to podpořil, že to prošlo. Klub KDU-ČSL to určitě nebyl. Všichni jeho poslanci totiž tehdy hlasovali proti tomuto pozměňujícímu návrhu, lze to dobře dohledat. A čas nám dal za pravdu, jak vlastně bylo slyšet už od několika mých předřečníků. Dneska tady toto opatření kritizují na prvním místě, zdůrazňují rodiče, těch se to nejvíc týká. Ředitelé, učitelé mateřských škol, dětští psychologové a samozřejmě také zřizovatelé. Ke mně do kanceláře přišla řada těch ředitelek a učitelek mateřských škol, ale také řada starostů a místostarostů, kteří na tento problém velmi významně upozorňovali. Mám tady jedno autentické vyjádření, abych nezděloval nějaké své dojmy nebo jenom co člověk nastudoval a vyslechl, takže přímo z jedné z té poslední návštěvy, kdy to byla skupina 5 ředitelek z Brna venkova, poněvadž jsem brněnský poslanec, tak toto autentické vyjádření říká, že už mají tu zkušenost, že to není strach z ničeho. Máme v mateřské škole tyto děti 2 roky, už poukazují tyto ředitelky a zjišťujeme na třídách, jak nás tyto děti omezují. Děti se potřebují domazlit, počůrají se, potřebují pomoc samoobslužných činnostech. V ten moment potom je plánovaná činnost a věnování se starším naprosto bokem. Malé děti lze zaujmout maximálně na 1 krátkodobou činnost, během dopoledne ostatní děti tak ruší. Totéž u jídla, totéž při oblékání. Byly tady zmíněny ty vycházky. Děti jsou vesměs unavené, ty 2leté, než se oblečou, neujdou požadovaný okruh, často usínají na rameni učitelky. Učitelky tyto děti nosí. Pokud se chtějí včas vrátit do mateřské školy, děti nejsou naučené chodit, často se pronesou, učitelky to odnáší zdravím. Děti starší jsou šizeny na programové nabídce. Školkám chybí vybavení pro hry 2letých dětí, prostory na pohyb, místa pro přebalovací pulty. Často se tyto záležitosti dějí třeba na schodišti. Tak to není 21. století ani v mateřských školkách, určitě tady toto. KDU-ČSL ale vnímá, že je určitá odůvodněná poptávka po možnosti umístit 2leté děti do zařízení, které se o ně postará. Ať už z jakýchkoliv důvodů, příklad někdo potřebuje splácet hypotéku a prostě do té práce
spěchá nebo z jiných vážných důvodů. My se tady můžeme v těch našich úvahách vracet nostalgicky k jeslím, ale vzpomeňme, že v minulém volebním období jsme prosadili zákon o dětské skupině. KDU-ČSL tedy vidí vstřícné řešení v institucionalizaci dětských skupin. Ty musí být kvalitní a dostupné všem, nejenom těm, kteří na to mají. A opět chtěl zdůraznit, že tedy řešením je finančně podpořit jesle a dětské skupiny, kde podle vývojové psychologie bude maximálně 15 dětí na skupinu, budou mít svoje tempo, nabídku správných hraček, možnost odpočinku i her podle volby, přebalovací pulty, odborný personál. K tomu je zapotřebí podpora vícero ministerstev, minimálně od Ministerstva práce a sociálních věcí, případně Ministerstva zdravotnictví. A jsem rád, že jsem postřehl v uplynulých týdnech, že ta debata se již významně posunula, protože víme, jak je mezi těmi ministerstvy složitá, nejen v oblasti školství. A je třeba nastavit tu finanční podporu těchto zařízení tak, aby rodiče mohli finančně poplatek utáhnout a dítě bylo spokojené. Nárokovost tím pádem bude zachována pro matky s dvouletou mateřskou dovolenou, která reálně je, že? A budeme mít kam děti dávat a možnost budovat kariéru a podpořit rodinu. Návrh Václava Klause, pokud jsem ho pročítal, toto neřeší, i když tady někteří kolegové tady ty dětské skupiny připomněli nebo zdůraznili. Má naopak ještě tu svoji druhou část, o které již byla řeč. V ní se hovoří o zrušení povinného předškolního roku v mateřské škole. Tato norma byla přijata v minulém volebním období a platí teprve od září 2017. Podotýkám, že KDU-ČSL mým prostřednictvím prosadila do školského zákona alternativu v podobě domácího vzdělávání. Existuje tady ta možnost, která je administrativně nenáročná, skutečně nenáročná, proto jsme ji tam prosadili jako možnost pro ty, kteří tu povinnost prostě odmítají nebo se cítí jako nějak svázání. Závěrem bych chtěl konstatovat, že KDU-ČSL podpoří zrušení povinnosti mateřských škol přijímat dvouleté děti. Stejně jako předkladatel návrhu zákona tvrdíme, že zákon nebude bránit těm, kteří dobrovolně dvouleté děti jsou schopni a ochotni přijímat, tedy ty mateřské školy. Relevantní nabídkou musí být ale dětské skupiny, jak jsem upozornil dříve. Zrušení povinného předškolního roku v mateřské škole KDU-ČSL nepodpoří. Jednak jsme prosadili možnost domácího vzdělávání a také zatím neuplynula nebo uplynula jen velmi krátká doba, abychom přijatý zákon relevantně vyhodnotili. Není to zase nějaký můj osobní dojem, ale je to po konzultaci s řadou odborníků. A všichni dobře víme, že není dobře v českém školství, aby zde neustále převládal přístup jeden hod a druhý čehý. Neustále něco měnit, vždycky přijmout a v zápětí změnit bez nějakého racionálního a důkladního vyhodnocení. Zrušení části týkající se povinného předškolního roku v mateřské škole je tedy možné vyřešit pozměňujícím návrhem a pokud u předkladatele k tomu nebude vůle, jsem připraven předložit vlastní novelu, která bude řešit pouze zrušení té povinnosti mateřských škol přijímat ty dvouleté děti. Tady pevně věřím, že nalezneme shodu napříč politickými kluby, napříč celou sněmovnou. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu poslanci Jiřímu Miholovi za jeho vystoupení. Nyní se slova ujme pan poslanec Jan Bauer, připraví se pan poslanec Karel Rais. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Pane místopředsedo Poslanecké sněmovny, vážené dámy a pánové,
Problematice školství a předškolního vzdělávání se v našem poslaneckém klubu věnují naši kolegové. Já už mám děti odrostlé, které studují na vysokých školách, ale přesto mi dovolte opravdu velmi krátce se vyjádřit, a to konkrétně k té části této novely školského zákona, která navrhuje zrušit povinnou předškolní docházku. U tohoto tématu bych byl velice rád, abychom si připomněli, že nepíšeme zákony pro sebe, píšeme je nebo připravujeme pro občany této země, a v případě školského zákona jsou to zákony pro děti, respektive jejich rodiny a učitele. A proto si myslím, že by tady měly zaznít především zkušenosti a názory těch, kterých se zavedení povinného předškolního roku ve školkách přímo dotklo. Dovolím si proto citovat názory z jednoho z mnoha mailů, který se ke mně obrátili rodiče s prosbou o iniciativu, který by tento experiment ukončil. Jde konkrétně o dopis tatínka 4 dětí, mimochodem současně výborného učitele na střední škole, a já bych vás chtěl poprosit, abyste sami posoudili, zda naši předchůdci psali novelu školského zákona pro jeho rodinu, anebo jestli ji psali proti jeho rodině. A tady se dovolím citovat. Z vlastní zkušenosti rodiče 4 dětí a zároveň pedagoga s mnohaletou praxí ve školství mohu potvrdit, že děti, jimž se rodiče plně věnují v předškolním věku, prospívají minimálně stejně dobře jako děti, o něž pečují odborní pracovníci v mateřských školách, píše dotyčný tatínek a dále pokračuje. Stát by měl všemožně podporovat rodiče, které se chtějí individuálně věnovat svým dětem v předškolním věku. Má manželka, má doma 2 předškolní děti a bylo by z našeho pohledu naprosto absurdní, aby se mladšímu věnovala a staršího, aby každý den vodila odborné pracovnici pečující o dalších 28 dětí. Jak se může vyrovnat prostředí školky, kde bývá pláč z odloučení dětí od maminek na denním pořádku, péči jedné maminky, jež svou pozornost dělí pouze mezi 2, 3, jinde 4 sourozence. Ptá se dotyčný tatínek, zároveň výborný pedagogický pracovník. Dotyčný tatínek dále píše, ptám se také, proč stát nařizuje povinný rok ve školce našemu synovi, který 8 měsíců před nástupem do první třídy umí číst, počítá do 200 nejraději v angličtině, má spoustu kamarádů a krásný vztah se svými sourozenci, umí poprosit, poděkovat, omluvit se, zváže si tkaničky, hraje na housle, kreslí, rád sportuje a tak dále. Je snad jediným předškolákem, který normálně prospívá, ptá se dotyčný tatínek. Podle tohoto tatínka navíc nově zavedená povinnost hapruje v praxi, protože individuálnímu vzdělávání jeho syna stejně ve 3 školkách nechtěli přijmout, aby nepřišli o peníze vázané na určitý počet dětí. Nejvíce, a to je závěrem, se mi ale vryly do paměti jeho poslední věty, vybízející k zamyšlení. Chceme-li být tolerantní společností, tolerujme právo rodiče na mateřství a opravdovou mateřskou péči, která by měla být základním a státem podporovaným modelem v duchu tradice Jana Amose Komenského. Ten vzdělávání v prvních 6 letech života dítěte nazval školou mateřskou, aby zdůraznil nenahraditelnost role matky pro vzdělávání dítěte v předškolním věku. Vážené dámy a pánové, vážení kolegové, myslím si, že více není třeba dodávat. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Janu Bauerovi. Nyní vystoupí pan poslanec Karel Rais, připraví se paní poslankyně Pekarová. Pane poslanče, máte slovo. Dobrý den, vážený pane předsedo, vážené kolegyně a kolegové, já bych se věnoval trochu odlišně vlastnímu pozměňovacímu návrhu, který jsem vložil do systému. A když se podívám na to, co pan kolega Klaus tam dal, tak sám říkal, že ta novela je rozdělena na 3 části, to znamená 2letý, 5letý děti a úplatnost toho vzdělávání, tak já bych se věnoval právě tomu té bezúplatnosti, teda přesně řečeno. Protože poslanecký návrh ruší bezúplatnost vzdělávání dětí v mateřských školkách zřízených státem, krajem nebo obcí, nebo svazkem obcí od, lidově řečeno, od počátku školního roku, který následuje po dni, kdy dítě dosáhne 5. roku věku, ať mluvím přesně.
Návrh řeší také bezúplatnost vzdělávání v přípravné třídě základní školy a domnívám se, že to přináší velké riziko z důvodu právě možného snížení dostupnosti předškolního vzdělávání právě pro děti, které toto vzdělávání nejvíc potřebují. Pánové taky v novele říkají, že je to vlastně návrat o jeden stupeň před ten zákon, který dneska platí, tak jenom jaksi pro úplnost tam vždycky to bylo bezúplatné. Takže to je ten důvod, proč se mi to nelíbí, tato část zejména. Tento návrh je taky v rozporu se zmiňovanou strategií vzdělávací politiky České republiky a zcela míří proti prioritám a cílům strategie 2020 a snaze o eliminaci některých znevýhodnění dětí, které si děti ze sociálně znevýhodněného prostředí přinášejí, a jde o zvýšení jejich vzdělávacích šancí prostřednictvím kvalifikované výchovy. Asi by stálo za to taky diskutovat úplně samostatně, jak by kdo a jak by vymáhal ty nezaplacené poplatky, které, nebo peníze, které by v podstatě měli ty rodiče za ty zejména sociálně slabí platit. To je k té třetí části. K té první části se domnívám, že samozřejmě to směřuje správným směrem, a to směrem k posílení role ředitele, popřípadě ředitelky mateřské školky, aby měla možnost přijímat děti podle kapacit, protože nikdo ze sněmovny z Prahy, nikdo nezná situaci konkrétní školky v Horní Dolní, a to jsme se tady o tom bavili i minule na minulé sněmovně, kdy jsme v podstatě chtěli, aby se zvýšila autonomnost prostě těch rozhodovacích činitelů, to znamená teda těch učitelek té mateřské školky. Tam si myslím, že to směřuje správným směrem. Teď, když vezmu to vládní názor, když vezmu do úvahy v podstatě názor vlády, tak si je otázka, jestli skutečně to nepředělat teda ten školský zákon jako celý. Ale máme tady máme naprosto konkrétní věc, takže se budeme bavit o konkrétní věci, ne o tom, co by někdy bylo až třeba v tom roce 2019 nebo později. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu poslanci Karlu Raisovi za jeho vystoupení. Nyní paní poslankyně Markéta Pekarová Adamová, připraví se paní kolegyně Váchová. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené kolegyně a kolegové. Se dovolím komentář k tomuto návrhu a myslím, že v jedné části, která se týká právě toho povinného posledního roku předškolního vzdělávání, a není moc třeba připomínat, že TOP 09 už v minulém volebním období hlasovala prostě jednoznačně proti tomu. Souhlasíme s tím, aby tato povinnost tedy byla zrušena, a s tím se váže samozřejmě i bezplatnost takového vzdělání, takže si myslím, že je nesmyslné, abychom do určitého věku tady rodiče by platili a v určitém věku už nemuseli. Takže tohle to určitě je bezesporu a podpory hodné a my se k tomu hlásíme, protože si myslím, že opravdu se ukázalo i praxí, že tady tato povinnost nezavedla mnoho dobrého a opravdu těm, kterým měla pomoci, tak by pomohlo spíše, kdyby se pracovalo opravdu s celou rodinou, protože ten problém samozřejmě vychází od dítěte, ale od rodiny, která třeba v některých ohledech může zanedbávat výchovu nebo některé své základní funkce. Nicméně, co se týče té debaty, která se vede ohledně umisťování dvouletých dětí do školek, tak si myslím, že je nutné se vyvarovat určitému postoji, že půjdeme ode zdi ke zdi a zapomeneme na rodiny, kterých je nemálo v České republice, které by byly rády, kdyby měly nějakou možnost umístit dítě do nějakého předškolního zařízení, respektive do skupiny, která se o ně může postarat. A já bych byla velmi nerada, abychom vlastně
tu debatu rozvíjeli pouze tím směrem, který je z pohledu zřizovatelů, z pohledu obcí tedy a těch samotných ředitelů školek, ředitelů a učitelů, nebo učitelek, v tomto případě jsou snad skoro v 100% to ženy. A chtěla bych samozřejmě podotknout, že byť jsem se s mnohými z nich také setkala, píší nám určitě i vám celou řadu e-mailů a reakcí, dostáváme na tohleto do svých schránek e-mailových, tak si myslím, že je nutné se nebavit jenom o tom A, tedy o nějaké zrušení povinnosti, která ještě tady ani nezačala platit, ale i o tom B, co tedy pro ty rodiče, kterým by pak takováto možnost byla v budoucnu odepřena, tak jsme schopni nabídnout. Protože rodičovský příspěvek si můžete dneska vyčerpat už v poměrně krátké době, to ani ne ve dvou letech, ještě dříve, což také bylo přijato v minulém volebním období. A jeselská zařízení byla zrušena prakticky úplně. A máme tady dětské skupiny, které jsou 4 roky podle zákona možnost zřizovat a může je zřizovat samozřejmě jak obec, tak třeba nezisková organizace nebo zaměstnavatel, ale jejich kapacity jsou zatím velmi nedostatečné. V České republice máme zhruba 600 takovýchto dětských skupin a já si osobně myslím, že je to mnohem lepší prostředí pro takovéto děti, protože opravdu tam je ta péče individuálnější, jsou to lidé, kteří jsou na tuto práci kvalifikovaní, kteří se o ty děti starají a ten kolektiv je mnohem menší, má maximálně 12 dětí v jedné skupině. Což oproti školce, kde jich může být až 28, opravdu je lepší. To se shodneme asi všichni. Ale ta nabídka je zatím stále velmi nedostatečná. Takže myslím si, že do té debaty bychom měli vnést i to, a protože se o to starají dvě rozdílná ministerstva, což je nutné taky podotknout, vnést i to, jak tedy jsme schopni těm rodinám, které chtějí tu možnost volby mít, které prostě třeba z různých důvodů, mohou to být i matky samoživitelky a tak dále, které nevyjdou jenom s rodičovským příspěvkem, protože opravdu tím, že se dlouhou dobu nevalorizoval, tak v té své výši třeba v době těch 2 let, tak není už ani moc, řekněme, schopna z něho ta samoživitelka s dítětem vyžít. Tak abychom i takovýmto rodinám umožnili nějak tu možnost volby, aby vlastně ta možnost volby skutečně byla. A ta se nabízí tím, že byť bychom třeba opravdu nakonec přistoupili k zrušení. Žádám kolegy a kolegyně, kteří vstoupili do sálu, aby vstupovali v klidu a nechali tomu, komu bylo uděleno slovo, své vystoupení přednášet v důstojné atmosféře. Nebo jste mohli zůstat před sálí. Děkuji. Prosím o klid. Děkuji, můžete pokračovat. A abychom tedy našli to řešení, které bude schůdné. To znamená, současná situace je taková, že dětské skupiny jsou financované z velké části díky tomu, že máme podporu z evropských fondů. Máme ročně miliardy korun, které jsou využívané na tuto podporu jejich vzniku i provoz. Protože opravdu provozovat dětskou skupinu, kde máte na 12 dětí, opečující osoby, dvě, nejenom jednu většinou, a prostě kde ty nároky jsou samozřejmě velmi vysoké, tak není levná záležitost a pro rodiny je, pokud by se měly platit zcela plné výši, náhradu tak je prakticky nedostupná pro velkou část. A pokud nám tedy skončí podpora z evropských fondů, jakože v určité době samozřejmě jednou k tomu dojde, takže ne úplně ani, řekněme, vzdálené, velmi dohledné době, budeme řešit problém, odkud budeme vlastně financovat tady tuto podporu rodiny. Jestli budeme ji financovat ze státního rozpočtu, což si myslím, že asi nakonec je jedna z těch jediných možných variant, která přijde na stůl, anebo jestli prostě to necháme plně na rodinách, rodičích, a tím si budeme asi všichni jisti, že nám jich naprostá většina už těch zřízených zanikne. A ta podpora, která do toho byla vložena, ty miliardy prostředků, které do toho už plynuly, tak vlastně budou vniveč, protože ty kapacity tím zaniknou. A budeme stát úplně před stejnou otázkou, co tedy
uděláme pro rodiče takovýchto dětí. Samozřejmě, že to je věc, která je k řešení na Ministerstvu práce a sociálních věcí zejména. Mě by tady ale zajímalo i stanovisko ministra školství, protože si myslím, že bychom měli slyšet, jaká je současná situace. Já jsem ji v interpelaci žádala o některé informace a děkuji mu za to, že mi je poskytnul, ale myslím si, že i pro vás ostatní, protože ta debata, jak vidíme, tak ještě bude určitě dlouhá, tak by stálo za to, abychom měli fakta, abychom byli schopni tedy posuzovat, kolik vlastně už těch kapacit vzniklo díky tomu, že byl tady tento zákon v minulém volebním období přijat v této podobě, jaká je současná situace, kolik peněz do tady těch vlastně projektů nebo programů alokuje v současné době na to, aby kapacity mateřských škol byly schopné v tom roce 2020 dostat tomu stávajícímu znění zákona. To si myslím, že bychom tady měli zaprvé slyšet, abychom se bavili v tomto o plných informacích, abychom je měli, ale bohužel tady pan ministr teďka není, tak doufám, že se ještě dostaví. Většinou té diskuze tady zatím byl, takže věřím, že má připraveno pro nás minimálně tady to základní penzum informací. A pokud tedy se tady rozproudila díky tomuto návrhu zákona diskuze ohledně mateřských škol, tak si myslím, že bychom se měli bavit i o tom, že v rámci OECD do předškolního vzdělávání v České republice plyne jedna z nejnižších podpor. Když to srovnáme s těmi ostatními zeměmi, tak za námi už jsou snad jenom Turecko a jsme úplně na chvostu. Takže možná bychom mohli využít právě toho, že tady ta novela byla přednesena, k tomu, abychom rozproudili debatu i nad dalšími problémy, a myslím si, že jsou palčivé v rámci předškolního vzdělávání. Jestli přece jenom 28 dětí není příliš v jedné třídě, jestli v tomhletom směru taktéž bychom nemohli se snažit o jejich snížení. Jsme v tomhletom také, si myslím, poměrně řekněme rigidní, ale když porovnáme se zahraničím, tak ty třídy bývají spíše menší a je trend i v jiných vstupních vzdělávání, aby byly kolektivy spíše menší, protože prostě integrujeme děti s různými potřebami a tak dále. Takže tohleto si myslím, že je vlastně určitý i přínos celé té debaty, že bychom měli se na ten problém nahlížet i z dalších úhlů pohledu a hlavně bychom měli být schopni do té, řekněme, diskuze zavést i celou řadu dalších aspektů. Rozhodně to není tedy jenom o tom zvýšeném papírování, které tady bylo hodně zmiňováno a které určitě sebou takovéto změny přinesly, ale je to právě i o tom, abychom zkvalitňovali předškolní vzdělávání v České republice, aby bylo opravdu nejenom že dostupné, ale aby bylo opravdu kvalitní a aby se v něm tedy i těm zúčastněním dobře jak pracovalo, tak těm dětem dobře žilo. A já bych byla ráda, kdyby, myslím si, že nebudu to brát, tady před za mnou hovoří paní bývalá ministryně, takže ta určitě už představí svůj návrh, ale kdybychom byli schopni využít té diskuze k tomu, že to schůdné řešení pro i ty rodiče dětí, kteří právě chtějí využít předškolní, respektive nějakou dětskou ranou péči, tak abychom to našli, abychom vlastně jenom nerušili jedno opatření bez náhrady. To by mě přišlo velmi nešťastné, už jenom z toho důvodu, že je tady celá řada rodin, které to prostě potřebují anebo chtějí využít. Takže děkuji vám za pozornost. Děkuji paní poslankyni Pekarové Adamové. Paní kolegyni Valachovou požádám o strpení, protože tady mám dvě faktické poznámky, paní poslankyně Melkové a pana poslance Staňka. Tak nejdřív paní poslankyně Melková. Prosím, paní kolegyně, máte. Děkuji za slovo, pane místopředsedo, vážení kolegové. Já mám potřebu se vyjádřit tady k tomuto bodu jako bývalá pedagožka, učitelka v mateřské škole kdysi dávno, protože jsem přesvědčená, že mateřská škola má funkci především vzdělávací a ne hlídací, což u dvouletých dětí by tak bylo. A taky si myslím, že dvouleté děti, no nemyslím si to, je to prostě pravda, dvouleté děti jsou batolata, ty potřebují úplně jinou péči, než jaká momentálně by se naskytla v mateřské škole, čili zařízení, jako je mateřská škola, prostě pro dvouleté děti není vhodná. Takže já budu ráda, když skutečně novela, kterou chystá vláda, bude k tomuto přihlížet,
a ke vší spokojenosti se ukončí zdárně. A to je všechno, co jsem k tomu chtěla ve faktické poznámce říct. Děkuji za pozornost. Děkuji za dodržení času k faktické poznámce. Nyní s faktickou poznámkou pan poslanec Antonín Staněk, potom řádně přihlášená paní poslankyně Valachová. Máte slovo, pane poslanče, k faktické poznámce. Vážený pane předsedající, děkuji za slovo, milé kolegyně a kolegové. Tak nevím, já jsem se přihlásil s faktickou poznámkou, ve které chci reagovat na dvě věci. Všechny naše politické strany odleva doprava, od středu nahoru, mají ve svém volebním programu podporu školství. Když se dívám do poslaneckých lavic, tak se mi to zrovna tak nejeví. Projednáváme novelu školského zákona, která se dotýká předškolního vzdělávání, těch nejmenších, o kterých tady všichni víme, jak nezbytně potřebují mateřskou péči, péči maminek, tatínků a všech. A sál zeje prázdnotou. Děkuji těm, kteří tady jsou, když se dívám na Piráty, z větší části poslanci hnutí ANO, sociální demokracie a tak dále. Nicméně, ten, kdo mi tu chybí nejvíce a který jaksi opustil tuto sněmovnu, možná je někde v kuloárech, nevím, je ministr školství. Věřím, kolegové z ODS, že stejně jako v minulosti, kdy jste byli přesvědčeni, že klíčovému zákonu má být přítomen příslušný rezortní ministr, že i dnes podpoříte můj návrh, abychom přerušili projednávání tohoto bodu do přítomnosti pana ministra školství. Já si myslím, že číst si to ze stenoprotokolu je sice hezké, tomu přečtou jeho kolegové, proškrtají mu to, vyškrtají mu to, ale myslím si, že by měl být důstojně přítomen projednávání tak závažné věci. Děkuji. Tak, to je procedurální návrh, o kterém mohu nechat hlasovat bez rozpravy. Jenom podotýkám, že pan ministr školství je přítomen ve sněmovně, neomlouval se, naopak, než dám hlasovat, tak je tady. Já vás sice mohu odhlásit, požádat o novou registraci, ale protože ten návrh je nyní jaksi už bych nehlasovatelný, protože pan ministr školství je přítomen. Pan kolega Staněk ale trvá ještě na jedné faktické poznámce. Tak mu udělím slovo. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Já děkuji. Tak já chci věřit, že pan ministr již vydrží celý průběh jednání v poslanecké sněmovně, že se opět nevzdálí, protože ten můj návrh přišel ne po minutovém nebo pětiminutovém nepřítomnosti pana ministra, ale poněkud delší. Takže budu rád, že tady bude pan ministr tady přítomen. Tak, pane kolego, to je žádost, které pan ministr zatím vyhověl. Jinak já nemám z jednacího řádu jinou šanci, pokud je tady jiný z ministrů, přerušovat schůzi. Tak, budeme pokračovat vystoupením paní poslankyně Valachové. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych já se vyjádřila předkládané novele zákona. Předem bych chtěla velmi ocenit věcnou a kultivovanou diskuzi, kterou vedeme, a všechny příspěvky, které tady zazněly. Věřím, že to je možná jedna z prvních vlaštovek, že skutečně vzdělávacímu systému všichni chceme věnovat důslednou pozornost. Nejprve bych chtěla jenom připomenout okolnosti, za kterých se do školského zákona dostala garance míst pro děti mladší 3 let, a to od roku 2020. Stalo se tak pozměňovacím návrhem tady v poslanecké sněmovně a stalo se tak při prosazování tehdejšího vládního návrhu ČSSD
ANO a KDU-ČSL, jehož hlavním důvodem byla garance míst pro děti pětileté, čtyřleté a tříleté, to znamená, aby se odstranila negativní praxe, která tehdy v řadě škol byla, že rodiče neměli ani dokonce ve věku pěti let jistotu, že školka bude mít místo pro jejich dítě. Já sama osobně patřím mezi generaci těch rodičů, kteří s tím také měli, řekněme, osobní zkušenosti, takže i mohu potvrdit, že tomu tak skutečně bylo. Osobně jsem ráda, že tato garance minulou vládní koalicí byla prosazena, je funkční a světe div se, nenapadá ji v tuto chvíli ani pravicová opozice, která tehdy byla proti. Děti dvouleté vzbudily tehdy vášnivou debatu nejenom tady, ale i následně v Senátu. Dá se říct, že některé z argumentů, které tady padají teď, padaly i tehdy. Tedy otázka zní, proč jsem jako tehdejší ministryně školství, mládeže a tělovýchovy dala nakonec tady ve sněmovně souhlasné stanovisko s touto změnou a co mě k tomu vedlo. Byly to dvě věci, v podstatě obě dvě velmi pragmatické. První věc, už tehdy v roce 2016, 50 tisíc dětí mladší tří let, to znamená dvouletých v mateřských školách bylo. Podotýkám, že tento stav se opakuje od roku 2013 až do posud. To znamená, polovina populačního ročníku dětí mladší tří let v mateřských školkách je. Druhý důvod, proč jsem nakonec souhlasila s pozměňovacím návrhem, byl ten, že s ohledem na padající demografii většiny krajů v republice, samozřejmě se to netýká Prahy a středních Čech, více a více mateřských škol vítalo to, že mohou přijímat děti mladší tří let. Z tohoto důvodu jsem měla za to, že pokud nemáme žádnou síť předškolních zařízení pro děti mladší tří let na území celé republiky, dětské skupiny vlastně teprve vznikaly v té době, tak z tohoto důvodu jsem přičinila ten souhlas. Proč to tady opakuji, nebo připomínám? Jednak proto, že se samozřejmě proměnila personálně poslanecká sněmovna a jednak proto, že v té rozpravě, kterou vedeme, je potřeba rozdělit dvě věci. Jednak tu situaci, že v tuto chvíli 50 tisíc dětí dvouletých v mateřských školách je, a říct si popravdě, jaké tam jsou v tuto chvíli podmínky a jaké tedy i byly. A za druhé, co můžeme nebo nemůžeme získat onou garancí od roku 2020. Co se týká těch dětí, které v tuto chvíli již do mateřských škol chodí, to znamená jsou přijaty, asi je důležité říct u těch dětí mladší tří let docela důležitou věc, která v tuto chvíli ještě v rozpravě nezazněla. Není to tak, že ředitelky nebo paní učitelky mají možnost dnes, pokud je volná kapacita v mateřské školce, možnost si vybrat, zda dvouleté dítě přijmou či nikoli. Tak toto opravdu není. Je to tak, že pokud je volná kapacita, tak už i dnes musí dvouleté dítě přijmout. Proto také těchto dětí je více a více v mateřských školách a proto také slyšíme ze stran paní učitelek oprávněné, podotýkám oprávněné výhrady k tomu, jaké podmínky pro vzdělávání dětí mají. Pokud hledáte, kde je to v zákoně napsáno, tak to vyplývá samozřejmě z příslušných paragrafů o přijímání dětí a z toho, že předškolní vzdělávání jako jakékoliv vzdělávání je realizací práva na vzdělávání a to musí být vykonáváno a realizováno za rovných podmínek. To znamená, je-li volná kapacita a je tam přihlášeno dítě dvouleté, není právní důvod ani možnost takové dítě odmítnout. Co se týká strategií, které v tuto chvíli jsou schváleny, tak je důležité říct, že jak strategie vzdělávací politiky do roku 2020, to znamená z dílny tehdy Petra Fialy,
a Jiřího Nantla, podotýkám, já tu strategii vzdělávací politiky 2020 pokládám za velmi zdařilou. A myslím si, že to je jedna z nejlepších strategií, která byla pro vzdělávací politiku zpracována. Tak i ona počítá pro vzdělávací systém s úkolem výrazného posílení, a teď pozor, rané péče. Rané péče. To není něco, co by se zrodilo v hlavě jednoho člověka nebo tady v Poslanecké sněmovně. Druhá věc, koncepce rodinné politiky, která byla schválena, pravda, minulou vládou, ale poměrně jednomyslně, tak tam také je jasně uveden úkol, že právě děti dvouleté mají být tedy nárokově nebo garantovaně přijímány do mateřských škol. Tolik jenom k zhrnutí toho, že se nejedná o právní úpravu, která by byla nějak zvláštní nebo excesivní nebo experimentální nebo pramenící z hlavy jednoho člověka v jednom pozměňovacím návrhu. Teď kyselé jablko. Samozřejmě to, co tady zaznělo na řečnickém pultu, to, co jste četli z hlediska, řekněme, informací od paní učitelek a paní ředitelek mateřských škol, to je všechno pravda. Skutečně představa, že dnes v 28 člené třídě najednou právě s ohledem na to, že víc a víc dětí dvouletých se nám dostává do mateřských škol, protože padá demografie ve většině krajů, to znamená, že děti dvouleté na základě dnešní školní statistiky činí druhou nejpočetnější skupinu i hned po předškolácích. To znamená, proměňuje se nám systém, vzdělávací systém i tedy struktura dětí v mateřských školách. Tak samozřejmě představa, že v tuto chvíli jsou na to učitelky a školy připraveni, je zcela lichá. To je pravda. Otázka je, zda jim pomůžeme tím, že zrušíme garanci míst od roku 2020. Mohu říct, a teď to podotýkám, nemyslím nějak zle, směrem ke zřizovatelům mateřských škol, směrem k ministerstvu školství, k ministerstvu financí, ke státu. Nemyslím to nějak zle, ale opravdu ta garance v tuto chvíli od roku 2020 funguje, řekněme, jako zdvižený prst. Tak toto má být a vy všichni jste povinni pomáhat připravit ty podmínky. Jestliže zrušíme toto pravidlo, řekněme ten zdvižený prst, ten vykřičník, nejsem si jistá a vedeme k tomu řada zkušeností právě jako ministryně školství, mládeže a tělovýchovy v minulém funkčním období, že někdo se bude o podmínky v mateřských školách nejenom zabývat, ale dokonce, že je bude aktivně řešit. Mám významné pochybnosti. Zaznělo tady opakovaně na řečnickém pultu a myslím si, že převažoval tento návrh ne zrušit garanci míst dětí dvouletých od roku 2020, ale upravit tak, aby paní učitelky a ředitelky měly jistotu, že organizační a personální podmínky budou odpovídat dětem mladší tří let, zapojit dětské skupiny, které se během posledních dvou let významně rozšířily, ač pořád převažuje to, že jsou pouze na území Prahy a středních Čech většinově, a zároveň zajistit, aby zřizovatelé obce měli i jinou možnost, jak garanci míst pro děti mladší tří let zajistit, například prostřednictvím dětských skupin. Někteří kolegové tady zmínili, že takový návrh už existuje. My jsme ho představili jako sociální demokracie před několika týdny a snažili jsme se vlastně konzultovat ten jeho text a najít pro něho podporu v těch minulých týdnech, proto v tuto chvíli ještě není oficiálně předložen, nicméně je zpracován. A stručně vzato odpovídá tomu, co tady zaznělo z úst Zuzany Majerové nebo kolegyně Pekarové. V zásadě jde o to, garanci míst pro děti mladší tří let vázat na to, že mateřská škola bude přijímat děti v roce 2020 do počtu podle podmínek organizace předškolního vzdělávání dětí mladší tří let stanovené prováděcím předpisem a rámcovým vzdělávacím programem a zároveň doplnit, že obec je povinna zajistit podmínky pro předškolní vzdělávání dětí přijímaných tímto způsobem, buď to tím, že zřídí mateřskou školu, nebo zajistí předškolní vzdělávání v mateřské škole zřizované jinou obcí nebo svazkem obcí, nebo jako náhradní plnění zřídí dětskou skupinu podle zvláštního zákona.
Tak to zhruba vypadá ten návrh, který podle nás pozitivně řeší situaci, kterou v terénu máme, a myslíme si, že tento pozitivní návrh nezavírá oči nad tím, jak říkám, že 50 tisíc dětí mladších 3 let už v mateřských školách je. Znovu podtrhuji, že jsem ta poslední, která by chtěla ignorovat podmínky, nevyhovující podmínky učitelek mateřských škol. Naopak bych si přála, aby opravdu měli jistotu, že tyto podmínky budou zlepšeny. Povinné předškolní vzdělávání, také bych je nenazvala experimentem, tady odkážu zřejmě nejlépe na příspěvek kolegy Karla Raise. Myslím si, že to tady popsal přesně, včetně tady toho, proč není moudré rušit bezplatnost toho posledního roku předškolního vzdělávání. A domnívám se, že je také na místě, abychom už v nejbližším rozpočtu, školském rozpočtu pro rok 2019, usilovali o to, aby se v případě všech mateřských škol snížily počty dětí ve třídách. A souhlasím s tím, co zmiňovala kolegyně Pakarová, jenom bych upozornila, že ministerstvo školství toto navrhovalo už v lednu 2017, to znamená snížit počet na 20 dětí, to znamená je to 10 dětí na jednu paní učitelku, s tím, že tam, kde nejsou vyhovující investiční kapacity, podotýkám, že to tehdy zděsilo obce a města, některé, že nejsou na to připraveny, tak tam, kde nejsou kapacity, tak by to znamenalo, že se nebude jednat o více tříd, ale jedna třída o 28 dětech bude doplněna danými počty úvazku paní učitelek, které tedy budou mít možnost danou třídu podpořit. To si myslím, že mateřským školám dlužíme a byla bych ráda, kdybychom to dokázali naplnit. V případě kolegy Bauera bych jenom chtěla odkázat na to, že předškolní vzdělávání v tom posledním roce není zcela povinné, je tam individuální vzdělávání, tak jak zmiňoval příklad tady toho tatínka, aby měl takovou svobodu volby. A v případě kolegy Miholy si ho dovolím vyzvat stejně jako KDU-ČSL, aby podpořil návrh sociální demokracie, řekněme tedy na to pozitivní řešení, nikoli na zrušení garance míst, která podle našeho soudu nic neřeší. Závěrem bych chtěla říct, že skutečně oceňuji věcnost debaty, kterou tady vedeme. Děkuji vám za pozornost a jsem velmi ráda, že jsme opustili rétoriku škodlivosti mateřských škol pro děti mladší 3 let, nebo dokonce rétoriku, která rozdělovala paní učitelky nebo osočovala maminky, které využívají mateřské školy ze zločinu. To si myslím, že není správný způsob řešení a měli bychom hledat mezi paními učitelkami a maminkami, řekněme, konsenz, tak abychom zlepšili podmínky v mateřských školách a zároveň umožnili maminkám i tatínkům samozřejmě využívat předškolní vzdělávání způsobem, který zajistí, že mají jistotu, že jejich dítě je v bezpečí a jeho zájem je naplněn. Děkuji vám za pozornost. Děkuji paní poslankyni Řině Valachové. Mám 2 faktické poznámky, pana poslance Václava Klauze a paní poslankyni Heleny Válkové. Prosím, máte slovo, pane poslanče, faktické poznámce. Tak já bych také chtěl ocenit dosavadní věcnost debaty. Myslím, že to tady častěji, že to není jenom u tohoto zákona. Taky bych chtěl poblahopřát vašim prostřednictvím mé předřečnici za velice zdařilý projev, který velice oceňuje takové ty změny těch názorů, jak se zvyšuje nervozita a stížnosti paní učitelek ve školce, tak vlastně ta argumentace jde zase z jiné strany, tak pro mě to bylo inspirující a myslím to bez ironie teda. Ale chtěl bych tomu říct jednu věc a tím trošku reaguji na paní kolegyni Pekarovou. Uvědomme si, my řešíme školský zákon. My neřešíme sociální věci, problematiku miminek, maminek sociálně silných nebo slabých. My řešíme vzdělávací soustavu, předškolní vzdělávání, školky, řešíme kvalitu našich školek. Na to míří tenhle zákon. Nenechte si vnutit takové ty pohledy z různých stran. Já nejsem diktátor, já vám nikterak nebráním zavést zákony o dětských skupinách, o tomhletom, o támhletom, panu ministrovi v tom nebudu bránit, čiňte to, pracujte, ale my se bavíme o konkrétní věci, o nesmyslech ve školském zákonu, které chceme zrušit. To je meritum věci. Děkuju. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce, nyní faktická poznámka paní poslankyně Heleny Válkové. Prosím, paní poslankyně, máte Děkuji, slovo. Děkuji, pane místopředsedo, milé kolegyně, milí kolegové. Původně jsem nechtěla vystoupit, ale jenom mě dovolte takový malinký
právní povzdechnutí nebo právnické povzdechnutí. Možná, že jste si všimli u mé předřečnice, milé kolegyně, vaším prostřednictvím, pane místopředsedo, poslankyně Valachové, že hovořila, podívejte se do zákonu. Já se teda nemusím dívat do zákonu, ale to, co tady prezentovala, je příliš extenzivní výklad povinnosti přijímat děti mladší 3 let do mateřských školek. Shodou okolností moje snacha je, s kterou o tom stále doma, mám to pořád na talíři, co jsme schválili v minulém volebním období, osobně mě to mrzí, tedy k tomu se přiznávám. Řešíme a diskutujeme a skutečně si myslím, že ten zásah legislativní je velmi na místě, ten návrh podpořím, ale s tou výhradou, o které tady hovořil pan poslanec Rais, kde bychom se k tomu měli ještě vrátit v příslušných výborech a ne všechny body jsou takové, jaké ve finále bych si je představovala. Ale ty příliš extenzivní výklady jdoucí nad rámec předpisů a odvozené od základních principů, postulátů a cílů výchovně vzdělávacího procesu, ty se mi tedy na tomto místě nezdají úplně nejšťastnější. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Heleně Válkové za dodržení času faktické poznámce a nyní teda pokračujeme v debatě. Vystoupení pan poslance Ferjenčíka, připraví se pan kolega Munzar. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo. Tak, vážení kolegové, já myslím, že paní bývalá ministryně poměrně přesně vlastně přiznala, že ten zákon měl být nějaký klacek na zřizovatele školek, aby je upravili pro dvouleté děti. A dneska, pár let po schválení toho zákona, se ukazuje, že oni navzdory tomu klacku to neudělali. A neudělali to do podstatné části proto, protože na to nedostali peníze. Takže a ty školky ani nedostávají jako další peníze na provoz. Takže reálně tady máme situaci, kdy jsme uvalili, respektive Piráti ne, ale strany v minulém volebním období uvalili povinnosti na mateřské školky, kterým oni a obce, které zřizují, nedokážou dostat a naopak může dojít k výraznému zhoršení situace. Já se musím ohradit proti tomu používání toho termínu garantované místo pro děti od 2 let, protože ve skutečnosti žádná taková garance neexistuje a to je obrovské matení veřejnosti. Ve skutečnosti se bavíme o tom, že děti od 2 let, které budou spádové, budou do těch školek přijímány přednostně před dětmi například 4letými, které spádové nebudou, ale budou se tam hlásit. Což v důsledku nastavení stávajících pravidel povede k tomu, že se sníží celková kapacita mateřských škol, protože za každé dvouleté dítě bude muset o jedno dítě snížit ta školka kapacitu, protože se jim sníží ta maximální velikost třídy. Takže my, pokud to ustanovení vstoupí v platnost, plošně snížíme kapacitu systému mateřských škol. Paní učitelky, které nejsou připravené na ty dvouleté děti a nemají tam dost personálu na to, aby se o ně postarali, tam dostanou ty dvouletáky na základě té přednosti dětí s trvalým bydlištěm je tam budou muset vzít. A my na ně ukážeme prstem a říkám, ale máme tady ten bič, abyste to jako časem zlepšili a tato generace prostě hold bude trpět, protože ministerstvo to nezvládlo a obce to nezvládly a rodiče mají smůlu a děti mají smůlu. Takže taková je ta situace a o žádné garantované místo se nejedná, protože v případě, že v těch školkách ty místa pro dvouleté děti nebudou, tak samozřejmě ty děti se tam přijímat nebudou. Tady se jenom jedná o povinnost, aby školka přednostně přijímala spádové dvouleté děti před nespádovými 4letými. To je reálně, co ten stávající zákon znamená a podle našeho názoru vytváří víc problémů, než se snaží řešit. Pokud chceme řešit ten problém, tak má ministerstvo vypsat dotační program na rozšiřování kapacity mateřských škol a na jejich úpravy pro to, aby byly k dispozici dvouletým dětem a ve velkém investovat peníze
úplně nejdůležitější zákon v této věci je státní rozpočet, který musíme patřičně nastavit v té oblasti předškolního vzdělávání. A ty školky budou potřebovat personálně posílit a samozřejmě potřebují obrovské investice, které v tuto chvíli nikdo těm školkám nefinancuje ani v jedné z těch oblastí. A to je ten základní problém. Druhá věc samozřejmě je, jestli je skutečně nejlepší způsob, jak umožnit například matkám, které chtějí i z rozumných důvodů do práce, když mají dvouleté děti, jestli ten způsob, jak jim umožnit nastoupit do té práce, je, že hodíme na školky povinnost děti přijímat. Podle našeho klubu je daleko vhodnější řešení této situace institucionální podpora dětských skupin, které dneska jsou vázané na peníze z Evropské unie, a výhledově bychom měli řešit, že navážeme tedy na státní nebo obecní rozpočty a skutečně to umožníme systémově z veřejných prostředků financovat. A my určitě navrhneme ve druhém čtení doprovodné usnesení toho zákona, aby tou problematikou dětských skupin se vláda zabývala a aby skutečně řešila tento problém. Ale ta stávající legislativa, která je platná a ještě nezačala účinkovat, skutečně víc problémů přidělává. Tak to je k těm dvouletým dětem. Opakuju, ohrazuji se proti tomu, že bychom chtěli bránit matkám v tom, aby se vrátili do práce. Nicméně ten zákon prostě tak, jak je navržený, nemá tu institucionální podporu, která je pro to opatření potřeba, a během těch dvou let nejsme schopni ji zajistit. To prostě dneska už víme. Některé obce prostě by na to potřebovaly 7 let ve chvíli, kdy nevlastnějí ty parcely, kde by postavili novou školku například. A tak tohle je jedna část. Druhá část je to povinné předškolní vzdělávání. Tam bychom se měli podívat na to, co je ten cíl toho opatření. Proč tady máme povinnou předškolní docházku? Ten údajný cíl byl ten, že jsme chtěli, aby děti ze sociálně vyloučených lokalit chodili do školky, kde se připraví na základní školní docházku. Proto to opatření bylo zavedeno. A měli bychom si klást otázku, jestli se to stalo. Jestli skutečně jsme výrazně zvýšili přítomnost těch dětí z těchto oblastí ve školkách a jestli skutečně dosahujeme toho deklarovaného cíle, to znamená připravit děti z vyloučených lokalit na to, aby mohly nastoupit na základku. A minimálně podle zkušeností mateřských škol, které já jsem navštívil, se to neděje. My jsme teďka, já jsem byl ve svém obvodu v Chrudimi, schválně kvůli tomu na školce, a dneska ta mateřská škola dostane od města, nebo všechny v obvodu dostanou seznam dětí, které dosáhly 5 let a mají zjistit, jestli teda už u nich v těch školkách jsou, nebo jestli se tam chystají nastoupit na ten předškolní ročník, nebo jak to s nima je. A u dětí, které tam nejsou a nechystají se nastoupit, tak město je obepíše, že teda mají nastoupit, že mají zákonnou povinnost, blabla, a oni to neudělají v řadě případů, zvlášť těch sociálně vyloučených lokalit, a nestane se nic. Respektive stane se to, že paní ředitelka má v seznamu 20 dětí, které mají, pokud přijdou nárok na místo v té školce, a ona neví, jestli má teda přijímat děti do těch nižších ročníků, na které se rodiče hlásí se svými dětmi, anebo jestli má čekat na to, jestli se ty děti objeví nebo neobjeví. Takže ona čeká, jak dlouho může, pak začne přijímat na poslední chvíli ty 4leté a 3leté a občas to asi udělá nějaký administrativní průšvih, když se náhodou nějaké to dítě objeví, ale oni se většinou neobjeví. A OSPOD, který to má na starosti, nemá kapacitu na to, aby řešil, a v případě, že se ty rodiče jsou donucený teda přihlásit do individuálního vzdělávání, pak se omlouvají nebo tam nepřijdou, tak prostě rok se fakticky nic neděje a ty děti pak nastoupí skutečně na základku. A to opatření vůbec neplní ten slibovaný cíl. Vůbec se to neděje
Ale co se děje na druhou stranu, je, že rodiče, kteří řádně své děti připravují na to, aby mohli na základku nastoupit, jsou otravovaní tím, že tam musí chodit, musí hlásit dítě do individuálního vzdělávání. Začaly se řešit ve školce omluvenky úplně nesmyslně. Jsou psaný děti, které tam reálně nepotřebují chodit, že jsou tam zapsaný a permanentně omlouvaný a zabírají kapacitu, takže se vlastně zhoršila ta situace kapacity mateřských škol tímhle opatřením. Takže my rozhodně podporujeme to, aby předškolní děti měly nárok na to být přednostně přijaty. Proti tomu nemáme vůbec nic, ale jsme rozhodně proti tomu, aby ta povinnost, aby tam byly, byla stanovená tím současným způsobem, kdy reálně se nevynucuje a postihuje to jenom ty, kteří se kteří například řádně vzdělávají své děti doma. A z toho pohledu, protože dneska se nerýsuje řešení, tak nám přijde rozumnější tu povinnost zrušit. A třetí věc je to hrazení, a tam si naopak myslíme, že je to rozumné opatření, jak zvýšit motivaci rodičů třeba z těch vyloučených lokalit, který přece jenom nějaký jednotky procent tam začaly ty děti posílat, aby si to mohli dovolit. To znamená bezplatný poslední rok školky, proti tomu nic nenamítáme a určitě budeme podporovat vyškrtnutí tohoto opatření, zrušení té bezplatnosti v rámci druhého čtení. Takže tolik názor velké většiny našeho klubu. My určitě budeme následně diskutovat ty detailní opatření, můžeme se bavit o těch úpravách, ale bavme se o tom, co se děje reálně, to znamená, jaká je skutečně situace v těch školkách a ne v tom, co je napsané v tom zákoně, co někdo bohužel tady prezentuje jako nějaký reálný stav, kterému se to ani zdaleka neblíží. Díky. Děkuji panu poslanci Ferjenčíkovi, požádám pana kolegu Munzara o strpení. Nejdřív tři omluvy z jednání pana poslance Jana Volného od 16 hodin do konce jednacího dne, pan ministr Ťok také do konce jednacího dne a pan poslanec Farský. Nyní mám dvě faktické poznámky, paní poslankyně Valachové a paní poslankyně Černochové. Nejdříve paní poslankyně Valachová s faktickou poznámkou. Máte slovo k faktické poznámce, paní poslankyně. Vážený prosím. Pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, jenom skutečně stručně k panu kolegovi Ferjenčíkovi vaším prostřednictvím a samozřejmě ty bližší věci mu velmi ráda postoupím. Investice. Samozřejmě, že i hned poté, co byl, byť to byl pozměňovací návrh a nebyl předpokládán ministerstvem školství, ani jsme ho nepodporovali, také jsem tady přesně popsala, do jaké situace se tehdy ministerstvo školství dostalo. Samozřejmě, že i hned poté byla dohoda a je naplňována průběžně se Svazem měst i Sdružením místních samospráv o tom, jak má být školská soustava, to znamená doplnění kapacit, realizováno. Ministerstvo školství má národní program pro rozšiřování kapacit mateřských škol. Naopak si obce vynutily jeho nezrušení právě s ohledem na přijetí tady té novely a pokračuje v letošním rozpočtu. Jsme dokonce posílili tady v Poslanecké sněmovně mateřské školy o 350 milionů korun. Také jsme přijali doprovodné usnesení, které zavazuje sloučit všechny investiční programy dané školské soustavy, aby to bylo efektivní. To se přece všechno děje a stalo. A co se týká toho, kde nejvíce mělo být investováno do kapacit mateřských škol, zejména pro děti mladší 3 let, tak upozorňuji na IROP, který tímto způsobem už proinvestoval 2,5 miliardy korun. Kritizována bylo zrušení druhé výzvy pro posilování kapacit mateřských škol ze strany obcí a měst a aktuálně se vyjednává přesun alokace ve výši 5 miliard. A toto všechno bylo písemně zpracováno, zveřejněno, komunikováno. To znamená, já odmítám to, že obce nedostaly nic a nedostávají nic a ještě nedostanou do budoucna nic. To skutečně není pravda. Také bych chtěla říct, že obce dosáhly zvýšení RUDu, což jsem podporovala, a také na Svazu měst na předsednictvu jsem byla přítomna, kdy se o tom tehdy rozhodovalo.
A jsem ráda, že obce poslankyně. Pardon, zkrátka zvýšený RUD z 8 tisíc na 14 tisíc korun. Vím bohužel přesně, co se teď děje v rámci rozpisu a rozpočtu obcí. A jenom chci říct, že i tady toto je částka, která směřuje do rozšíření kapacit. Děkuju. S faktickou poznámkou paní poslankyně Černochová. Prosím, máte slovo. Děkuji. Já jsem původně chtěla reagovat na kolegu Ferjenčíka, ale budu reagovat i na paní Valachovou, vaším prostřednictvím, pane místopředsedo. Paní Valachová, ono papír snese všechno. Vy jste byla v pozici ministryně školství i na Praze 2, kde jsme měli nějaké setkání s řediteli základních a mateřských škol. Naslibovala jste jim tam možné i nemožné. Nesplnila jste z toho vůbec nic. Papír snese všechno. Zkuste se zeptat kohokoliv ze starostů, jakým způsobem se to, co vy jste možná dala někam na papír, tak jak se promítlo v těch rozpočtech těch obcí. Já vám to řeknu. Nulou. Naopak prostě budeme mít mnohem větší náklady i na vybavení, na hračky, na přebalovací pulty, nočníky. Nemluvě o tom, jakým způsobem to bude kompenzováno z hlediska mzdy těm pedagogickým pracovníkům. K tomu, co tady říkal kolega Ferjenčík, já bych s ním souhlasila možná s jedinou výjimkou. Dotační program by to neřešil. Praha 2 provozuje jesle. Možná to je pro někoho komunistický výdobytek, prostě jsou tady rodiny, které je chtějí. A samospráva, osvícená samospráva, vyjde rodičům těchto dětí vstříc přesně tímto způsobem a splňuje to všechno, co splňovat má, protože ano, tam se o ty děti starají zdravotní sestry, jsou tam všichni podobného věku a nerozkládáte si kolektiv dětí v mateřských školkách, takže skutečně tady je to spíš apel třeba na svaz měst a obcí, aby dávali ty pobídky pro starosty, aby budovali jesle. Na dvojce budujeme už druhé jesle, protože ty první mají nedostatečnou kapacitu. Takže skutečně tady řešení je řešení, které nebude narušovat ten systém, který nebude přesně tak, jak to tady říkali moji předřečníci. Čas, paní poslankyně. Já se pak přihlásím ještě v reakci další určitě na někoho z kolegů. Děkuju. Ano, děkuji. S další faktickou poznámkou pan poslanec Kupka. Máte slovo. Vážený pane předsedající, vážení členové vlády, milé kolegyně, milí kolegové, já musím reagovat obratem na to, co zaznělo, protože je pravda, že zejména do okolí velkých měst teď plyne víc finančních prostředků na rozšiřování kapacity mateřských školek. Ale garantuju vám, že to stačí pokrýt jenom velmi stěží to, aby do těch mateřských školek mohly chodit děti předškolní, čtyřleté a tříleté. O dětech dvouletých ve Středočeském kraji, kde jste kandidovala, a v řadě dalších míst prostě nemůže být řeč. My teď máme zásadní deficit i pro ten obvyklý věk dětí v mateřské školce. Další faktická poznámka, pan poslanec Ferjenčík. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom upozornit, že ta povinnost přinese nemalé investice i do snížení kapacity mateřských škol. My tam například právě ty přebalovací pulty. Ve chvíli, kdy ta školka nemá dost dětí na to, aby otevřela novou třídu, kterou by si postavila za peníze obce, těch dvouletáků a přijímá ty dvouleté děti do toho stávajícího kolektivu děcek, takže tam jdou prostě dvouleté děti do nějakého počtu, prostě se míchají do té běžné třídy, tak oni pak musí mít ten přebalovací pult, který často nemají kam dát v těch koupelnách, takže oni budou muset budovat nové koupelny na to. A v kombinaci s tím, že když jsou to malé školky, které přijímají jenom omezený počet dětí, tak se jim snižuje ta kapacita, čím se jim právě snižují i platy těch učitelek, protože dneska jsou vázaný na to, aby byli na maximu toho, aby dostávali tu dotaci na žáka, tak jim vlastně klesnou příjmy na platy pedagogů, klesnou jim
klesne jim kapacita a současně jim vzniknou investiční náklady na to, aby připravili ten svůj prostor na děti od 2 let, a to nezávisle na tom, jestli ty děti tam nastoupí nebo tam nenastoupí, což je úplně nejbizarnější. S faktickými poznámkami jsou přihlášeny v následujícím pořadí paní poslankyně Aulická, Jírovcová, Pekarová, Adamová, Černochová, Gajdušková a Adámková. Paní poslankyně Aulická, Jírovcová má slovo. Prosím, paní poslankyně. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Dovolte, abych reagovala na tu diskuzi, která tady probíhá. Já jsem sice přihlášena, ale myslím, že dneska už to nebude na další diskuzi. Každopádně musím reagovat na kolegyni Valachovou vaším prostřednictvím, protože se tady bavili jsme se tady o číslech, že dneska jsou mladší děti do 3 let ve školkách reálně a běžně, ale asi je nutné říci, jaké to jsou děti, a musím říci, že velký rozdíl, jestli se přijímají 2leté děti, které mají 2-3 měsíce do dovršení 3 let, anebo pokud se přijímají děti ve věku vlastně 2 let a třeba 2 a maximálně 2,5 roku, protože obecně musím říci, že mateřské školky jsou vzdělávací institut a 2leté děti reálně vzdělávat prostě nelze. To je fakt a to si paní kolegyně Valachová prostě musí umístit. A já jenom bych jsem potěšena kolegyní z ODS, protože my v Mostě máme 3 jesle, kapacita 54 míst, trvale obsazená, samozřejmě žádostí je daleko více. A já si nemyslím, že jesle jsou institut, který byl samozřejmě před rokem 89 a teď bychom se měli za to stydět. Naopak si myslím, že ať už teda ministerstvo zdravotnictví nebo ministerstvo školství by se mělo hluboce zamyslet nad tím, že ten institut by měl být podporován především finančně a že by se naopak měli znova zaobírat, že jesle jako alternativa pro hlídání dětí kolem 2 let před nástupem do předškolního vzdělávání jednou z nejlepších možností. A co se týče dětských skupin, nezlobte se na mě, ale dětské skupiny opravdu maximálně do 3 let věku, tak aby zase opět děti mohly nastoupit do předškolního vzdělávání, které si myslím, že pro ty děti je jedno z nejlepších alternativ. Děkuju. Děkuji. Faktická poznámka paní poslankyně Pekarové Adamové. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Tady z té debaty jednoznačně vyplývá, že by bylo opravdu dobré to, k čemu jsem vyzývala v tom svém příspěvku, a protože tady v tu chvíli nebyl pan ministr, tak to zopakuji, protože to bylo směřováno k němu. Pane ministře, myslím si, že by bylo vhodné, kdybyste taktéž vystoupil právě s těmi fakty, která tady jsou často vlastně předmětem té diskuze, ale ve své podstatě vlastně nejsou vyřčená a chybí. Ohledně toho, co to ministerstvo v současné době už právě pro toto opatření udělalo, jaké jsou finanční prostředky, které už byly alokované, jaké jsou plánované a tak dále. Abychom tady opravdu se nebavili o hausnumerách, ale o jednotlivých opravdových částkách. Myslím si, že to tady teď postrádáme. Děkuji. Paní poslankyně Černochová stáhla svou faktickou poznámku. Další faktická poznámka paní poslankyně Gajdušková. Prosím, paní poslankyně. Děkuji, vážený pane předsedající, kolegyně a kolegové, jenom skutečně velmi rychle. Musím říct, že fandím Praze 2 a prostřednictvím pana předsedajícího paní Černochové, že Praha 2 má jesle a staví jesle. Protože si dobře pamatuji, že bohužel jesle byly zrušeny z ideologických důvodů vládou Václava Klause jako přežitek s tou ideou, že matky mají být doma nejlépe, tedy až do té školy. A ta debata o těch dětech 2letých dneska v mateřských školách není nic jiného, než důsledkem řešení této situace, ke které jsme se dopracovali. Já bych byla skutečně ráda, abychom na to nezapomněli a abychom zapřemýšleli, jak to řešit možná i trochu jinak. Jinak jsem připravena vystoupit v řádné rozpravě. Děkuji. Paní poslankyně Adámková s faktickou poznámkou.
Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Dámy a pánové, dovolte mi pohled lékaře. Já jsem trošku zděšena s tím, že my tady o dvouletých dětech hovoříme, jako kdyby oni nebyli drobní človíčci, o jejich rodinách. To dítě samozřejmě je-li vyspělé, tak není problém, je-li tam možnost umístit ho kamkoliv jinam, jinak samozřejmě jesle a školka nelze zaměňovat. Jesle patří zdravotníkům, jsou tam zdravotní sestry, které znají potřeby toho dítěte. Ve dvou letech mnoho dětí má plenky, neumí úplně všechno, když to školka je skutečně vzdělávací a jistě je možné potom individuálně přistupovat. Čili myslím si, že ten zákon dvouleté děti do školky odporuje vůbec všemu, včetně etických teda kodexů, které máme. Děkuji. S faktickou poznámkou nyní paní poslankyně Černochová. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Musím se zastat vlády Václava Klause. Nerušila jesle vláda Václava Klause. Byla to víceméně libovůle těch samospráv. Transformovalo se to z ministerstva zdravotnictví, tuším, kde předtím jesle, pod které jesle spadaly. A ten přístup, filozofický přístup centralizovat či decentralizovat, tak ten máme každá s paní kolegyní Gajduškovou prostřednictvím pana místopředsedy zřejmě jiný, protože já tohle beru, že jesle nejsou povinností, aby se o ně staral stát, aby je zřizoval stát, ale aby je zřizovaly přesně ty samosprávy, případně ty kraje, které na to budou poskytovat částečně finanční prostředky, částečně se jesle rodiče platí nějaký příspěvek a samozřejmě ve velké míře se na tom podílí příslušná samospráva. Myslím si, že tak, jak je to nastavené, je to naprosto v pořádku a byla bych proti tomu, aby povinně zřizoval jesle s nějakým zákonem stát, protože skutečně pak bychom se dostali do stejné situace, jako tady dneska diskutujeme ty dvouleté děti v těch mateřských školkách. S faktickou poznámkou je nyní přihlášen Václav Klaus, pan předkladatel. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Tak už je vidět, že to dneska nestihneme, takže už se tady točíme v kruhu, tak já to odlehčím. Když se ty ostatní poslanci musí jako oslovovat prostřednictvím pana předsedajícího, tak bych požádal paní poslankyni Gajduškovou, když mluví o vládě Václava Klause, aby na mě neukazovala. Jo? Případně prostřednictvím pana předsedajícího jenom. Děkuju. Následuje faktická poznámka pana poslance Staňka. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já jsem možná asi špatně slyšel, a nebo to paní kolegyně vaším prostřednictvím určitě nemyslela vážně o tom, že by obce a města měla zřizovat jesle a ještě nějakým způsobem dotovat. Co ještě všechno bychom měli jako obce dělat? Co všechno bychom ještě jako obce měli dotovat? Já si myslím, že je v zájmu státu vytvořit podmínky rodičům, kteří potřebují dát své dítě před třetím rokem do některého, ať už zařízení zřizovaného ministerstvem zdravotnictví nebo předškolního. Já jsem přesvědčen o tom, že skutečně zrušením systému jeslí vznikl problém, který dneska řešíme a který dnes vlastně jsme řešili tím předškolním zákonem. Takže je dobře, že o tom mluvíme, ale prosím vás, všechno nemůžou dělat obce. My nemáme bezedné kapsy. Faktická poznámka paní poslankyně Černochová. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Pan kolega předřečník vaším prostřednictvím moje vystoupení evidentně nepochopil. Já jsem reagovala na to, že si myslím, že by bylo špatně, aby jesle nařizoval zřizoval stát, Česká republika, tak, aby to byla povinná instituce. A jestli prostě některá obec si chce jesle zřídit, a chce, aby byly provozovány jako u nás na Praze 2 pod centrem sociálních služeb, které je zdravotnické zařízení, tak proč ne? Žádná povinnost, ale ať samospráva, která nejlépe zná demografický vývoj ve své obci, tak ať si toto rozhodne fakultativně.
Pokud prostě je to obec, kde naopak populace je staršího, vyššího věku, tak stavím důchoďáky a taky nečekám, že je bude stavět stát. Pokud tam je generace mladší a já ji chci v obci udržet, tak stavím školky, školy, jesle, dětská hřiště. Jsem v komunální politice, pane kolego, vaším prostřednictvím 20. rokem. A věřte mi, že jsem na Praze 2 vyhrála přes vlastně troje volby a dvakrát jsem byla místostarostkou 8 let. Takže si myslím, že něco o komunální politice, nevím, jak jste dlouho v komunální politice vy, ale něco o komunální politice vím. A Praha 2 je výjimečná právě tím, že se stará o lidi různých generací, že od ní, že z této obce neodešly mladé rodiny do satelitů, ale že zůstali žít a bydlet na dvojce, protože mají ty služby zachovány. Stejně tak je mají zachováni seniori, kteří mají vlastně veškeré služby pod naším centrem sociálních služeb. A toto já beru, že je povinností starosty. Ne stát s otevřenou náručí, co mi stát dá. Nyní bude následovat vystoupení s přednostním právem pana ministra Plagy. Než přijde k řečnickému pultu, tak vás seznámím s omluvami. Od 18.40 do konce jednacího dne se z osobních důvodů omlouvá pan poslanec Špičák a pan ministr kultury Ilja Šmíd se omlouvá od 18.30 do konce jednacího dne. Pane ministře, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážené dámy, vážení pánové, tak byl jsem k tomu vyzván, tak se vyjádřím k tomu návrhu, který tady leží. Každopádně na začátek ano, a já mohu přímo, takže panu poslanci Staňkovi, ano, byl jsem pryč 13 minut, nebylo to 5, jak jste říkal, za což se ještě jednou omlouvám a teďka k tomu faktickému materiálu. A co se týká dvouletých dětí do školek, padaly tady za jednotliví řečníci, říkali, že už dneska 50 tisíc dětí dvouletých chodí do školek. Já bych správně použil termín netříletých, protože jsou to děti, které samozřejmě k 1.9. nemají 3 roky, ale těmi tříletáky se většinou stávají v průběhu toho roku. To znamená, potvrzuji to, že je rozdíl, a myslím, že to všichni vnímáme, jestli bude nárok pro dvouleté každé, anebo jestli tam zůstane zachována ta možnost, aby to dítě, které je zralé, a to posoudí ten ředitel té dané školy, nebo respektive mateřské školky, a jestli tu mateřskou školu navštěvovat ti může. Ano, 45 tisíc netříletých dětí i v tomto ročníku nastoupilo a navštěvuje mateřské školy. Každopádně, pokud tady byl dotaz na to, co by způsobila ta plošná povinnost roku 2020, tak když dopočteme populační ročník na cirka 100 tisíc dětí, tak pokud budeme vytvářet kapacity pro dalších 40 tisíc dětí nebo pro všechny, jakože ta povinnost je plošná, tak já mohu pouze na tvrdých datech říct, z výzev, které jsme dali na vybudování míst do mateřských škol, vyšla průměrná cena, někdo rekonstruoval, někdo stavěl, vyšla průměrná cena na jedno místo 283 tisíc korun. Pronásobíte-li 40 až 60 tisíc míst vytvořených částkou 283 tisíc korun, máte spodní odhad investiční náročnosti v tom daném regionu. Ano, jsou to vysoké miliardy korun, pokud budete počítat 40 tisíc krát 283, tak jsme na 10 miliardami. V tomto případě se sluší doplnit, že investiční program, kterým to mělo být doprovázeno a je doprovázeno, ministerstvo školství vypisuje, ale pro letošní rok je tam 300 milionů korun. To znamená, i ze spolúčasti obcí saturujeme, nebo jsme schopni saturovat pouze určité procento. V předchozích letech to nebylo o nic moc lepší. Takže rozhodně ta potřeba investiční není v tuto chvíli a nebyla ani v minulých letech tím, co by doprovázelo tento zákon. Z mého pohledu, a já jsem za ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy k tomu dával stanovisko, neutrální na vládu, co se týká dvouletých, tak mám za to, že ta plošná povinnost samozřejmě není tím správným nástrojem. Má smysl a věřím v to, že zřizovatel, tak jak tady také padlo, zřizovatel, který ví, že má v obci
spoustu mladých rodin, tak jeho prioritou bude dobudování těch kapacit. A jak už jsem řekl, to současné znění zákona mu umožňuje vzít i to mladší 3 let, ale s ohledem jednak na zralost toho dítěte a také kapacity. Co se týká druhého, nebo možná ještě jedna poznámka, samozřejmě tu debatu, a ona se tady dneska otevřela, je potřeba vést nad sladěním profesního a rodinného života. Ale znovu opakuji, nemyslím si, že plošná povinnost obcím vybudovat kapacity a pak to přeženu čekat na to, jestli tam ty děti dojdou v tom počtu odhadovaném nebo ne, není asi úplně optimálním řešením. Co se týká povinného předškolního posledního roku předškolního vzdělávání, tak mám za to, že ano, veďme o tom diskuzi, ale rád bych jednu faktickou poznámku k tomu měl. A ta je, zavedli jsme to 1.9.2017 a jsme v dubnu roku 2018 a už víme, že to nefunguje a že to máme zrušit. Takže já bych byl rád, kdybychom tu debatu odložili a skutečně se bavili nad daty z prvního a druhého roku a pak se k té debatě klidně vraťme, pokud zjistíme, že to v praxi vůbec nefunguje. K třetí části moje pozice, to znamená ta, která ruší bezúplatnost vzdělávání dětí v mateřské škole, tak chci poznamenat jenom toto. Po celou dobu účinnosti školského zákona bylo vždycky vzdělávání v posledním ročníku mateřské školy zřizované státem, kraje, obcí nebo svazkem obcí a v přípravné třídě základní školy poskytováno bezúplatně. Takže v této části jenom upozorňuji, že ten předložený návrh to nevrací v původní stav, ale ještě někam, kde to ani v minulosti nebylo. Děkuji. Děkuji, pane ministře.